Ahoj, já bych vás všechny rád pozval na můj solový, speciální solový recital, který se koná ve čtvrtek 16. května na palubě korábu Kamina, což je lodička taková menší, ale se skvělým zvukem, barem a aparaturou, hned vedle botelu Admirála na Smíchovské náplavce v Praze. Hrát budu Starý Neres, písničky od Neřeš, potom úplný novinky a taky zapomenutý písničky a speciality. Tak všichni přijďte. Čau.